A mám vás, takhle se začíváte, jo? Za rohem, jo. Chci hledat tebe, jakože telefonuješ. Přesně tak, a dokonce to nikdy. To půl za mistrem. Ty nemáš Ale to je malý, tak nás nemáš, a toho velkého si tam klidně ne. Nedělej, před to na mě napřed, ten je veliký, ten to snese. Víťu natočil, že nemá vestu, jo, pamatuju. Ještě si počkej na Romana, až dojde pod balkón, jo, je s Čirkou. Romane, pod balkón, jo? Také jsem se tam včera vysekal. Se tam takhle najel šikmal a tu jo. Co si nepárá ten člověk? Ale měl jsi si natočit tamto. Víš co? Ne. Dobrý, dal jsem mi flesky. Ne, čekaj, to ne, to. Jo, ty budeš bez mě. Nepospíchej, to neuteče. Aber was die sehen, ja, okay. Je to na internet. Hejta šiko.